nevím, jestli se to dá říkat studio, jsem tady zařídil taky místečko doma. A dneska to bude takový vlog, nevím, jestli to bude random vlog, ale bude to takový tematický vlog. A bude to o tom, že jsme přesáhli hranici 30 odběratelů. Konečně po roce a půl 30 odběratelů. Momentálně mám 31 odběratelů. Je to fakt super a přesáhli jsme hranici 4000 zhlédnutí, je tam 4100. 155. 4155 zhlédnutí, což je úplně fakt velký číslo na člověka jako jsem já. Bude to trochu kratší video a info o tom, proč nedělám speciál, protože jelikož čekám na Vánoce, až dostanu PS3 a GTA 5, co se strašně moc těším. Až si prostě vezmu ten ovladač do ruky a bude pařit úplně nejvíc. Takže přemýšlel jsem, že bych se mohl natáčet, jenže to se mě ťuklo do hlavy, že nemůžu natáčet pravcem, protože PS3 nemá natáčecí programy, teda nevím, že jsem se nedíval. A jedině Avermedy. A přijde mi trochu zbytečný si za 2000 kupovat Avermedy, když jako na ty videa jo, ale nevím jako já, jelikož mám 31 odběratelů, tak mi přijde trochu zbytečný dát takovýhle ty počty a takový. No, takže rozhodně očekávajte unboxing na Vánoce a takhle. Takže jsem rád, že jsme toho přesáhli díky vám. Sice vím, že mám dislikey u videí, nemá 20 dislikeů jednoho videa, já vím, bohužel. Nic s tím nedělám. Kvalitu zlepšit zatím po novým roce zlepším, zatím ji zlepšit nemůžu. Ale nebojte se, všechno půjde nahoru. Jak vidím, když ty zhlédnutí, dislikey, odběry jdou nahoru, tak jako musíte přece taky mít lepší kvalitu na těch videích, že jo, takže to je strašný. No, takže to by byl takový rychlovlog u tohle videa. Odběrte, nebojte, sdílejte, mějte se krásně a čau!